Nazdar, čuňas, ty vole, kde se sflákal, schání tě už 2 dny, vole. To pak o to, ale včera tě hledala jedna s dítětem na ruce. Čtvrtnou, lidi povídám, 405 Peugeot, žádný škorpion. Aby tě zblajzla po večeři, vole. Tak to si vyber. Už do toho jdeš nebo ne? Mně se to nezdá jako moc šťastný nápad. Co blbneš, jen takový for, ne? Trošku jich pár rozkusí, co to s nima udělá? No já nevím, no. Ono, prachy jsou mocná čarodějka, ale jak jednou začneš, tak nevíš, kdy přestat. Kdyby mě vykradli, tak tomu rozumím. Z tohohle přece nikdo nic nemá. Ty si myslíš, že jsem bohatá? Že jsem ten krámek vydražila za 1 000 000? Ale to jsou ty spreje, takový kluk to koupí a potom s tím musí všude malovat. No jo. Ustavte se, zítra dostanete potvrzení pro pojišťovnu. No jasně, no. Když je policajtům všecko jedno, tak si pak gauneři dělají, co je napadne. Prosím tě, paní Smatkové tuhle vytrh chlap kabelku z ruky a utek s ní. V Havelské ulici v 10 dopoledne. A lidi na to koukají a nikdo nehne ani prstem. Měli by se nechat udělat ty dřevěný okenice, jak to kdysi byly. A na sebe. Taky si mám nechat udělat okenice, když jdu odsud na poštu v noci s penězma přes park. Samotná ženská, no v okenicu. Zkrátka, aby nebylo na nic vidět. Snad ten krám měla radši pronajmout. Prosím tě, Mařenko, všichni tady v okolí vědí, že si nic nevydražila. Dům, že si získala restitucí, že je splundrovaný a činži, že jsou směšní. No tak tím hůř, ne? Tím hůř. Lidi jakoby zdivočeli všichni. Tak si kup revolver. Se mi to nedávej. Jaký revolver? No, aby ses nebála. Prosím tě, to bych teprve umřela strachy. Ale mi to sklo ani nehne, jak přitlačím na špachtli, tak ho prostě vymáčknu. No prosím, no. Tak to si mám tadyhle na ty dveře dát ceduly, kolik jsem v bance dlužná, kolik se ještě budu muset vypůjčit, aby mě nezáviděli. Hlavně by ses neměla pořád tolik zlobit. Revolver. Prosím tě. V životě jsem nic takového nedržela v ruce. Tak někoho najmem, když myslíš, z nějaké té hlídací agentury. A kdybych na to vzala, nevíš? Běž dolů. Jestli něco přitahuje nepříjemnosti, tak je to strach. To je známá věc. Ty máš všecko srovnaný, viď? Snažím se. Radit. To je to jediný, co vy oba dva umíte výborně. Radit. Ale maminko, Skutek, kotek. Stejně si všechno nakonec uděláš sama. Ale no, protože je vám všecko jedno. A peníze na poštu, tak ty bys tam taky se vším nesvěřila. jste dnes hotový. Ale... Jak je vám všecko fuk. Co to chceš dělat? No seš pojištěná, ne? No jsem. No tak. Tak za půl hodinu přijedou od jedné firmy a přesklejí to pořádným 5 mm sklem. Ruce, no! Nad čím přemýšlíš? Jeď! No! To se zabijte. Vem si do parády někoho jinýho. Já s tebou potřebuji mluvit.
Hele, jde mě sem pár beren z Hongkongu, přes Belgii, takže s francouzskýma nálepkama, nějaký kazety. Čistý? To seš blbej. No tak to ne, pane kuchaře, to je světlé. No počkej, jste dva, tak něco vymyslíte, ne? To je váš problém. Jde o to. Ale měl tady bejt, ne? Nebo co proti němu pořád máte? Ale já proti němu nemám nic, ale kde je? No kde je? No co je, no co pak chceš, no co je? Nebojte se, on vám nic neudělá. Abyste mi nerozuměla špatně, madam, jsou teď prostě takové poměry, všude cikáni, skyni, pankáči. Tady kousek máte hospodu, to zase chodí opilci, že jo? Prostě nikdy nemůžete vědět, jak to tu ráno najdete, víte. No, co říkám ráno, no i přes den se může něco stát. Když to s náma, když se domluvíme, tak máte všecko v pohodě, fakt. Můžete mi věřit. A co se může stát i přes den? No, někdo vám tu něco rozbije třeba, nebo vás vykradou. Hodí vám šutrák do výlohy. Nastříkají skla barvou? No, vidíte. Tak to jste byli vy. Co? Vám fakt někdo nastříkal výlohy barvou, jo? To Pečulo, slyšíš to? Já jsem v životě nedržel žádný sprej v ruce. Já mádám, to byste nám křivdila výlohy barvou. Taková klukovina. No aspoň vidíte, že mám pravdu, dneska ani živnostník se neobjede bez ochrany. Nikdy nemůžete vědět, co nějakýho lumpa napadne vám provést. Tak dost. Vypadněte, než zavolám policii. A proč, paní, děláme něco, neděláme? Já jsem si náhodou chtěl u vás koupit kravatu, jenže vy tu máte samý ošklivý. Vypadněte. Neukopujte se, madam! Policajty ty bych do toho netahal, to fakt ne. To potom by se vám tady s tím krámkem vážně mohlo něco stát. A co potom? Vy budete mít nepříjemnosti, my taky. Ale kdo komu co dokáže? Maxi ke mně. No, Maxi. S bojem, pánové. Panice musíš. Ježištěčno, vidíte se. Já fakt nerád, opravdu. Vidíte to? Vidíš, co děláš, ty vole? Pardon, madam. To patří sem. Vypadněte! Už to patří sem. Naschledanou. Naschledanou. My se ještě stavíme, madam. Já si jenom chtěl koupit kravatu. Víš, vy tu máte samý ošklivý. Ale co se může stát přes den? Kdo by vám tady mohl něco rozbít? V životě jsem nedržel sprej v ruce. V životě! Maxi! K panice! Dobrý den. Nazdar, Hafíku. Nazdar. Paní Šubertová, auta tu náhodou nebyl. Nazdar, Milše, podrž mi to, prosím tě. Je v posilovně. Právě, že není. Já jsem mu skripte u nás, na kolik zase nejdou telefony. A mu to tady necháme, jo. Co ten Stojan? Ten vypadá hrozně. Teda, chtěl jsem říct hrozně fórově. Jo, ani se neptej, co stál. Nechceš na auto počkat u nás? Už budu stejně zavírat. Ne, děkuji, já ještě něco mám, paní Šubertová. Co kšeft, frčí to? To si sedne, paní Šubertová, něco si lidi zvyknou, že tady jste. Říkal ti otec, co mi udělali. No, to víte, hajzlíci se vždycky najdou. Chodí mi sem takový divný lidi. To si sedne, paní Šubertová. Tak jo, tak díky moc. To potřebujete něco? Tak jo, naschledanou, díky. Hele, co je to in dubio pro reo? Ježíši, základní právní pojem už od římského práva, Alenko. Jak to mám vědět? Co pak jsem měla na Gimplu latinu? Tak co to je? Pochybnost ve prospěch. To znamená, že když pochybuješ o důkazu nebo vůbec o něčem, musíš to vždycky usuzovat ve prospěch obviněného, rozumíš? To třeba... Jakože když nevím, odkud má Miloš prachy. Mám si myslet, že nejsou z nějakého vexlu? Přesně. Poslouchej, co máš zase s Milošem? Už dávno nic. Alenko, nesuď a nebudeš souzená, stojí někde psáno. A kde? No já nevím. Asi v Bibli, ne? Tak, pánové, a jdeme na to, jo? Jdeme na to. Přistupte blíž, pánové, dobře vidíte na kuličku. Kulička je krásná, zelená, takže podívejme se.
podívejme se na tu kuličku, dáme pozor, kde je. Tak, prosím, kulička se nám tady mydlí, tak dáme pozor na kuličku, protože kulička je důležitá, protože kulička co? Kulička nám co? Výborně, pane, kulička nám vyhrává. Takže, a už máme rozehnanou hru, prosím. Vaše sázky, prosím, pán tady bude sázet 5 kol je podlaha, prosím, pane. Dobře, takže prosím, máte výběr. Tady myslíte, že je kulička, fajn. Tady je vaše výhra, tady je ta hrací, tadyhle to si mimo hru, OK, dobrý. Vaše 500? Prázdná, pane, šura, smůla, brácho. Mojich 500, OK, takže dobře. Já ti to ještě ukážu, protože jsi mi sympatický, jo? Takže dobře se dívej na moje ruce a na tu kuličku, jo? Kulička má barvu jakou? Zelenou. Zelenou, výborně, máš ale postřeh, tak se dobře dívej. Ty to bude taková trestná, jo? Dáme zdarma, jo? Aby si viděl, že zdá se vyhrávat, jo? Tak prosím, tak. A teď mi prostě řekl, no vidíš to, kdyby si vsadil, tak by si vyhrál. Tak jdeme na ostro, máš tam ještě litr, ne? Jo. Jo? Tak jdeme o ten litr? Fajn, ty se mi líbíš, tak fajn. Tak půjdeme na to, jo? Takže já to budu dělat pomalu. Tak, pěkně pomalinku, abys neřekl, že jsem nějaký rychlík. Tak, skoval jsem teďko právě kuličku a teď nám trošku vypadla. Musíme to zopakovat, tu hru, fajn, dobrý. Tak ji dáme takhle, fajn, tak, prosím. Kde máme kuličku? Prosím. Tady. Vaše sázka je 1000, ano? Ruce pryč, prosím. Jo. Vaše sázka je 1000, takže tahleta kulička, tady ty jsou mimo hru, dobře. Takže tady to váš 1000, smůla, brácho, škoda, prohrál si, jo? Takže mech je 1000, prosím. Tak dál, jedeme dál. Pánové, přistupte blíž, kdo si vsadí teď? Já si vsadím. Tadyhle pánové, pánové jsou přímo na to nadržený, tak prosím, pánové, kolik si vsadíte? 3. 3000, výborně, vy se mi líbíte, tak prosím, dávajte pozor na kuličku, jo? Sledujeme tu kuličku, dobře sledujeme, jo? Jakou má barvu ta kulička? No prosím. Bílou, ale pane, to byste vůbec nevyhrál, ta kulička má přece barvu zelenou, no tak dobře. Díváme se na kuličku správně, víš, ten tvůj kamarád má lepší postřeh. Tak prosím, kulička je sem, kulička je tam, jedno je vpravo, jedno je vlevo, dobrý je, důležitý je dívat se na kuličku, protože kulička nám vyhrává. Tak prosím. A teďko prosím, kde je kulička, vaše sázka? 3000. No, dobře, pánové, dobře jste to udělali, ale příště mi na to nešejte, OK? Takže 3 litry, máš tam 3 litry, jo, dobře, 3 litry, tady 3 litry jsou tvoje a pojď, jdeme ještě jednou, jo? No moment, pánové. Škoda, kdybys měl čas někam ještě pozvat. Moment, pánové, vyhrát a vody, to umí každý blbec. Dobře, OK, pánové, nic se neděje. Jedeme dál, pánové, kulička je napravo, kulička je nalevo, důležité je sledovat kuličku, protože kulička nám vyhrává. Tak prosím, pánové, kde je kulička, prosím, pánové. Prosím, pán si vsadí, kde je kulička, prosím. Kolik byste si vsadil, pane? Ty vole, to je překvapení. Naval ty prachy. Slyšíš? Klid, musíš trochu trénovat. Jo, tuhle jsem potkal Peťulu s Bobem u krámu vaší matky. No co? Co? To myslíš s těma výlohama? No to já nevím, tak přece nejsou malí kluci, ne? Náš člověk by prošel 3krát za noc. Dáte si kávu? Ne, děkuji. Ovšem na dveře bychom vám dali tabulku střeženo Cerberem. To dělá divy. A ve dne? 90 korun za hodinu. To je ale strašně moc. Já si to ještě rozmyslím. Tak, děkuju. Děkuji. Naschledanou a přijďte zas. Naschledanou. Nechte toho! Neperte se! Nechte toho! Já se nebudu zavádět na nějaký zelený želvy, když mám butik s šatama a s kosmetikou. Dost na to, že jsem se nechala uhranout na ty laciný fény. No nejdou ty fény. Ty přece to, co nese mami, ne. Já nechci kšeft, ale živnost, rozumíš? Kdo je dneska schopný třeba loupit, jen aby rychle nahrabal. Já chci něco solidního, pořádného. Chci se zavést, mít vážnost, nějakou jistotu. Že jste na tom svým krámku nenechala pekařství, co tam bylo.
To by byl všíslejnostivý lupek, opravdu. Co je na butiku nesolidního? A nevoždibuj mi to jídlo pořád. Dobrý, jo. Já jenom, že když už ty hračky povezu, tak bys to taky něco mohla mít, ne? No, to je taky tak. Měl bys studovat a nejezdit po Německu pro nějakýho pašeráka. Ale mami, to je normální importér. Ty mluvíš jak z minulého století, prosím tě. Tady je dneska Klondike, co není zakázaný, to je prostě legální. No jo, dneska. Ale až doštuduješ, nemyslíš, že třeba v takové advokátní komoře je nebude zajímat, co jsi dělal? A s kým se stýkal, až tam budeš chtít být přijatý? Maminko, ty přece první republiku taky nepamatuješ. Já nevím, co je na tom k smíchu. Že chci, abys měl nějakou úroveň. A že se bojím gangstrů. Ale mami, všude na světě jsou gangstři. Však oni se na ně naše policajti taky časem naučej, no. To by se nejdřív museli změnit zákony, víš. Aby se lumpové měli proč bát. Kdy jdeš do toho Norimberku? Zítra. Neválej se a potíst. No to je dost. Kde seš, prosím tě? Ztratil jsem mi Max. Zběhal jsem půl Žižkovou, až v kostelu jsem byl. Vůbec to nechápu. Kde máš? No nevím. Honil se v parku s nějakým kokrem a najednou byl pryč. Volal jsem, pískal jsem. Já jsem ho hledal všude. Někdo ti ho ukrad. Prosím tě, kdo by kradl psa? Vodítko jsi nechal v předsíni? Ne, vodítko mám. Dej mi ho. To někde nahoře ve vilách Háráčova, já se po něm mrknu. Nebo otichu, jestli nevěřil dolů, co je krám. Když je teď zvyklý tam s mamou chodit. To se ví, není to kanon pro profesionála, ale aspoň nebudete mít těžkou tašku, víte. Jednu krabičku nábojů? Nemůžete z ničeho nic pustit, že ne? V žádném případě, madám. A teď bych prosil nákupní povolení. Jaký povolení? Od policie. Díky, naschle. Bez toho to nejde. Je mi líto, madam.
3/4 hodiny. Dali si všechno vyndat do poslední krabičky, museli jít prostě najisto. Po čem asi? Já nevím. Dávali všechno očuchat psovi, měli takovýho malýho knírače nebo co. Si tě museli s někým splíst. Konec konců nikdo nevěděl o tom, že tam jedeš ty. Kromě mě a Miloše. Miloš přijde? Jo. Pane kuchař, tebe. Třeba někdy jindy. Mohl by ten pejsek něco najít? V tom, co vám z toho Norimberka posílají. Ty máš nápady. Myslíš, že kdyby to byla pravda, že bych ti to řekl? No tak víš, k čemu takový zbytečný otázky? Já to si odvykni. Poklonička. Tak v úterý to otvírám, pane kuchař. Jo, hudba, pohoštění, vypraná společnost. Budu poctěn, když přijdete. Tady je adresa. Tebe taky zvu, vole. Pojď sem. Já jsem špatně slyšel, ne? Toho vola si pro příště odpustil. To je vůl, co? To víš Pingl z předměstský hospody, pak Vexlák, teď majitel restaurace a baru u krále Jana. Konečně Žižkov je taky předměstí, ne? Bude poctěný, když přijdu. Jenomže si nepamatuje, že mě zval už předevčírem Pitovec. Zaplať. Nepočkáme na Miloše. Teď nebude mít na sport čas. Vysílal dohromady zase s tou holkou, co s ní chodil předtím. S Alenou? Jméno neřek, jenom že nebude mít čas. A kdy? Předevčírem, jak jsme tady byli. Ale před chvílí jste říkal, že přijde. Jo. Jo? Tak to jsem se musel splíst. Zaplať to. Seš trapnej. Chodila jsi s ním, chodila. A sama si několikrát řekla, že máš k němu pěkně nevyjasněný vztah. Prosím, když věříš nějakému hospodskému hejhulovi víc než mě. Kuchař není žádný hospodský hejhula, prosím tě. A co když vás chce kuchař proti sobě poštvat? To tě nenapadlo? Ty ho znáš? Ne. To jsi fakt myslel, že bych si... Teď je... Pozor! Ty kreteny, nekam čumí, když jsem tě mohl přejet, ty vole jeden. No, kdo je u tebe vůl, co mě to vykládá? Já se kvůli tobě nenechám zavřít, ty kreténe. Ten je snad ožralý, nebo co? To jsi fakt myslel, že bych si k tetě na venkov vzala sebou Amanta? Že jako bys nás nachytal in flagranti? No to teda čumím. Dobrý, OK? Tak pánové, na zdraví, jsem rád, že to... Nazdar! Jak si, šimpáňo? Díky, na zdraví, pánové, na zdraví. No tak chlapi, tak co je? Pijete? Už máte prázdno. Potřeba byste trošku bezedný, ne? Tak já ti naliju trošku. Nemáte speničky ještě další? Já ti někdo kuplá.
Dio, Dio, Androsta sospero. Nechceš Michelangela? Nebo Leonarda? No. Yine mangena. Sadik. Hoca, dýchal. No. Co, pane Cukar barva? No. Víno tuke. Co to stojí? Fíha, 1250. Paní, neslevíte? More, máker sopecké gači duminela, které sláč? Čaje. Sakorompecká meltedová kerelka, to je na jelčuné kůč. Te by krát zopapu sobě jaminge penelas. My dole skvělo devokýku. Nějaký kalhoty. Třeba tyhle. Urilen, neberte mi ty věci ze stojanu, prosím vás. Řekněte mi a já vám je podám. Paní, nebojte se, já mám čisté ruce. More, má do kepe slagača. Ale me man lahana do kera, ale oj, premante vliskinel. Me nadžal sa operu mozandrla tejli vindia. Nějakou tu kabelku, třeba tuhle stu. Nechte to ležet. Každý si tu bere věci, jako by mu patřili. To je můj krám a já tady obsluhuju. Nepřibližujte se, nechoďte ke mně. Kadej nič na cinaha, just head. Kadej nič na cinaha, kady gory hini zapek, jav just head. More, ahoj, mogla gača. Mohla jste si, paní, vydělat. Když nechcete prodávat cikánům, tak si to napište na dveře. Cikánům vstup zakázán. A bude to. S Bohem. Pět hodin týdně při škole přeci klidně zvládneš. Peníze potřebuješ, ne? Ty si mě připoutáváš, vy. Cože? Dohazuješ mě svý mamince, taháš mě do rodiny. Krám není rodina, Alenko. A proč jí nevypomůžeš ty? Protože nejsem krásná ženská.
Takže zítra nastoupíš, jo? A co když tam bude za mnou chodit Miloš? Víte, slečno, ještě jsme to pořádně nerozjeli, zatím děláme takový markety. To znamená, kdo by měl zájem a v jakém rozsahu. A tak nejspíš by se to kombinovalo s instalováním bezpečnostního signálu do naší ústředny. Jo? To znamená, že jakmile by se tady něco šustlo, u nás to zahouká a v tu ránu jsme tu. Ale hlavní věc, slečno, to je čistě náš vynález. Hlavní je psychologie. Chápete? Všude by se rozhlásilo, že tenhle butik je hlídaný a nedotknutelný po putikách mezi galerkou. A to chce samozřejmě kontakty. Dobrý den. Dokulíbám, madam. Pánové přišli zřejmě za mnou, vidíte, Alenko. Asi ano. Tak nás to nechte, já to vyřídím. Kolik? Co prosím? Ptám se vás, kolik vám mám platit, abyste mi dali pokoj. To nemadám, budete platit za bezpečí a za... Jistě, já vím. Tak kolik? Každému 5 kilo. To je lácené. Každému 300. Dobře. Ale budu mít od vás pokoj. Od vás a od každého a neuvidím vás dřív než za měsíc. Samozřejmě, madam. Spolehněte se. Naschle. Nashledanou. Stalo se něco, paní Šubertová? Co tu chtěli? Ahoj. Kdo? No nebyli tu přece poprvé, ne? Dobře, no. Zaplatila jsem, no. Dala jsem mi peníze a co má být? Dejte mi všichni pokoj. No to říkám ti, že... Ale já nevěděl, že je to tvoje matka. Nekecej. Tak se zeptej Peťuli, vole. Aha. Zaplatila sama od sebe, rozumíš? Na dobrý slovo. Ty jste Bůh ví, jak dlouho mačkali. Ti říkám, že... Říkám ti vědět, že je to tvoje matka. Hele, kdo to vymyslel s těma výlohama, co? Jsme malí kluci malovat někomu v okna. Teď to pojišťovna cvakla, ne? Tak o co ti jde? A co Max? Jaký Max? Náš pes je Zevčík. Ten, co jste ho zabili a hodili mámě před krám. Ty hajzle! Neblbni! Neblbni! Ty vole, já mám přihrát, já bych psa nezabil ani za 15, no tož pro 5 kilo. A co, Peťu? Počkej, hele. To vám fakt někdo udělal, jo? Ten má taky rád pejsky, co? Peťula? Jo, Peťula. Vím já. Zeptej se ho, ha? Říkám ti, akorát jsme jí tam jednou lípli takovej malý vykřičníček. My ji vypustíme fakt, když je to tvoje matka. No to si piš, že ji vypustíš, chlapečku. To si piš. Počkej, chceš ten talíř zpátky? Říkal jsi talíř, ne? Co ne, vole, za Peťulu já neplatím. Hele, kamarády. Jseš Šubert, že jo? Scháněl tě kuchař telefonem, já jsem si to tadyhle napsal. Ještě dneska se nad Milošem, měl se už ozvat včera. Tomu prej budeš rozumět. Tady nebyl? Kdo, kuchař? Ale ne, Miloš, neviděl jsem ho 3 dny. Předevčírem se prejeroval na Žižkově u Kučery, jak otvíral tu hospodu. Miloš? Prál? A tam nebyl. Říkám jen, co jsem slyšel. Hele, doufám, že víš, že to je bývalý fízel, ten kuchař. Estebák jako prasí. A co je mě do toho? No, tak jako bych nic neřekl, no, já jenom, že jsi můj štamgast, tak abys byl ve obraze. A on není váš štamgast? On taky, jo. Fajn. Naschle. Nazdar. To je Miloš. Vy ho znáte? Váš syn s ním chodil trénovat. Ano, jsou spolužáci. A vy sama? Znáte toho mládence? Jenom o to ty, někdy se tu spolu zastavili.
Ať mi váš syn zavolá, paní Šubertová. Ale co nejdřív, ano? Znáte taky pana kuchaře? Ne, kde je to? Miloš něco provedl? Tak vám děkuju, paní Šubertová. Nashledanou. Samozřejmě, my s tatínkem vůbec ničemu nerozumíme. Ježiši Kriste. To co peníze gráznou, místo aby si vyrazila ze dveří. A to si spořídila pistoli. Cože? A to se vůbec neptám, jak jsi k ní přišla. Protože na ty dva, mamínko, stačilo vzít smeták. Nebo zvednout telefon a zavolat prostě policajty, no! Kriste, dej mi pokoj. Takže radši cpeš peníze gráznou, jo? Protože si nevím rady. Proto. Vždyť tady je člověk vydaný na milost a nemilost. Jak to mám udělat, aby mě nechali na pokoji? To ti nestačí, co mi už provedli? To nejspíš nebyli oni. A s tím Maxem určitě ne. Jak to víš? Ty se s nima znáš? Zaplať pánbu, maminko, znám se se spoustou lidí. Taky to mohla být všechno náhoda. Třeba Maxe porazilo auto a někdo ti ho tam dal, když ho předtím s tebou v butiku viděl. Ty vážně věříš všem těhle svým věčným lžím? Pro tebe je každý radši hodnej, viď? Jen abys proti nikomu nemusel hnout ani prstem. Já jsem přece chtěl jít na policii, když se to s Maxem stalo. No jasně, na policii. Yes. Když se něco stane, ať se s tím špině jiný. To není tvoje věc, ty jsi přece nobl, ty lidem věříš. A ty? Jak to, že ty dva znáš? Jak se můžeš stýkat s takovýma gaunerama? Vy jste oba takový strašně chytrý, klidný. Jenomže po mně jdou. Mě pomalovali bílou. Mě hodili zabitýho pejska před dveře. Ve všem mě necháte samotnou. No, nevím, s kým se pral. Byl tady dost cvrkot. Tak s tím šli na dvůr. Pan kuchař tu s ním nebyl? Ne, ten vůbec nepřišel. O co ti jde? Prostě ho scháním. Od úterka, co se potopil, tak nikde není. Ve škole, na koleji, prostě nikde. Tak tady se nepotopil. Odsučil po svých a docela zdravej. Mohlo být tak okolo 11. večer. Koukám, že moc narváno tu nemáš, co? Neměj v péči, starosto. Dáš si něco? A to vám mám věřit. Mamka na to nejspíš zapomněla. Už něco víte o Miloši Hůrovi? A scháněl jste ho přece na koleji, ne? A v tom bistru? Co jste spolu sedávali? Ano, jsme spolužáci. Mám u něho nějaký skripta, který potřebuju. A vůbec, já už jsem ho přes týden neviděl. Můžete mě říct, proč ho hledáte vy? My ho nehledáme. Snažíme se o něm něco dovědět. Nevíte, s kým by se mohl poprat? Miloš se nepotřeboval prát. Já vím. Já vím. Taekwondo vás učil pan kuchař, že? Tomu patří ta posilovna, ne? Podívejte se, já nevím, komu patří. To se budete muset zeptat pana kuchaře. To víte, že ano. A nebuďte takový neochotný. To vypadá, jako byste něco věděl a nechtěl nám to říct. Proč si myslíte, že se Miloš popral? Oděrky na hřbetních stranách kloubu obou pěstí a na levé líci, zmožděniny v bederní krajině, distorze 3. a 4. pravého žebra. To je pitevní nález, víte? Vašeho kamaráda našli mrtvého, kousek za Prahou v lese. Zastřeleného. O to jde, pane Šuberte. V těch rukou
Chybí jenom svíčka nebo křížek. Drsné, že ano? Jestli to měl být vtip. Já vůbec nevím, co si o tom mám myslet. Co vám mám na to říct? Minulé pondělí jsme měli sraz ve Sneku. Říká se tam v kufru, ale to víte. Měli jsme jít do posilovny, ale Miloš nepřišel. Takže jsem ho nakonec viděl ve škole ve čtvrtek nebo v pátek. Ano, v pátek. Ale to už je skoro 14 dní. Jo, to jste už povídal. Nevíte náhodou, kde bral peníze? V jeho věcech na koleji jsme našli tak asi 20 000. Já vím, že to není moc, ale na studenta... Nevím. Měl nějakou dívku? Ne, nebo teď zrovna ne. S kým se přátelil kromě vás? Prosím vás, bydlel na koleji, takže nevím. Byli jste přece kamarádi, to o něm nic nevíte? Zas tak důvěrní kamarádi ne. Ne? Ne. To jste všichni takoví v té vaší generaci? Nechápu, co tím myslíte. To nic. Takže vás nenapadá, jak se mu to mohlo stát? Ne. Mně to připadá absurdní. Vůbec to nechápu. Kdyby přece, tak se ozvěte. Tuhle vizitku už snad nestratíte, že? Já jsem ji nestratil, vůbec jsem ji nedostal. Jistě. Můžete jít. Chystáte se na advokacii, že? Až dostudujete. Tak nashledanou. Prostě jsem mlčel. Ani to, že jsi chodila s Milošem, tak to si neměřil. Ani o těch kuchařových kšeftech. Ani o tom, že se Miloš popral na Žižkovi. Ale to se vysloveně ptali. Já nevím, já si připadám jako Kain. Zdali jsem já strážcem bratra svého. Nech toho. Nedozvěděl se od tebe, dozví se od jiných. Od toho je policajt. Miloš zůstane mrtvej, i kdyby jsi jim pověděl to, co nevíš. Řekli ti, kde ho našli? Takhle mi to neseďte, kdyby přišel zákazník. Mami, Miloš je zabitý. Cože? No jo. Proč jsi mě neřekl, že mě tu hledal policajt? Nehledal tě, já byl v civilu. Nechal mi tu vzkaz. Proč jsi mě to neřekl? Ale řekla jsem ti to, asi jsi mě neposlouchal. Ty mě nikdy neposloucháš. Ale mami... A ty želvy vůbec nejdu, abys věděl. Neprodala jsem ani jednu. Víš, co jsem ti vůbec řekl? Miloš je mrtvej. Kdo by prosím tě vraždil takovýho slušnýho chlapce? Doufám, že ses nějak nezaplet. Cože? No, ty tvoje cesty po Německu. Kdyby se to dozvěděli, nemůžeš mít nějaký potíže? Mami, co to říkáš? Já nevím. Je to tak hrozný. Musíš si dát na sebe pozor, Otíku. Je to tak hrozný. Já ti můžu poradit jen jedno. Nemontuj se do toho a buď sticha. Jestli ho někdo odprásk, tak asi věděl proč. Tak proč? Co já vím. Ale o takové věci je lepší se držet stranou. Lidi tak moc mluví. Proč jste tuhle Miloše tak scháněl? No, protože mi dlužil prachy. Ty si teď ho odškrtnul. Chudák kluk. A ty mě sem teď tak nějaký čas nechoď. Na trénink stejně nemáš náladu, viď? Co na mě tak koukáš?
Tady je všecko v pořádku. Legální, rozumíš? Ale já nepotřebuji, aby mě někam tahali a zpovídali mě. Pane kuchař, vy jste Miloše neměl moc rád, co? A co to s tím, co má dělat? A jenom, že vás to nemrzí. Že se tomu ani moc nedivíte. Všichni jsme smrtelní kamaráde. Jistě. Snad si nemyslíš, že s tím mám něco společného. Člověče, to bych musel vydělávat miliony, pak by mě stálo za to zabíjet lidi, víš? Tak, jedu. Ale běž do hajzlu. Tohle zkoušej na Boba, ale ne na mě. Ale klid, pánové, klid! Hota! Klídek, nic se neděje. Ahoj, mami. Ty jsi udělala cukrárenský odpoledne? Od kdy seš na dorty? Nevím. Jak jsem dostala chuť. Smím si vzít taky? Jak to vypadáš, pro Boha? Ty jsi spral? S kým? To nic není. Proč mi to děláš, otíku? Já už si tak umírám strachy. Ze všeho. To není pravda, maminko. Taháš v kabelce revolver. To jo. Ale to je všechno. Tady děláš scénu kvůli blbýmu monoklu. Jenom mě prosím tě nedojímej. Maxe si obrečela, fajn. Ale to, že je Miloš zabitej, to s váma s nikým ani nehnulo. Alena s ním chodila, ale bere to jako chleba. Ty mi na to řekneš, že je to hrozný. A to je všechno. Kuchař, ten se stará jenom o svý kšefty. Maminko, je to normální. Je to normální, že když člověka zabijou, tak už vlastně zajímá jenom ty policajty. Co? Co všechno si nakecal tomu Fízlovi? No byl tady a věděl o mě kde co. Hlavně dělal ramena. No ale kvůli tomu ti nevolám, já ti jenom chci říct, že přišli na to, že se to Milošovi stalo někde tady na Žižkově. Jo, na Žižkově vedle ty hospody, jak se sepral. Hele, prej ta jeho bejvalá holka dělá u tvojí mámy v krámě, jo? To je pravda. No od koho? Od něho. Říkám ti, že věděl kde co, proto ti volám. Nejde on po tobě? A to já nevím proč. No zajímal se náramně. Počkej, dej pokoj. Hele, dej pokoj, co já s váma měl. Malinkatý kšeftíky. Nevinný. Ukaž to oko. Chceš na to obklad? Ne. Vidíš to? Taky se divíš, proč platím vyděračům. To není pravda, že jsem tak sobecká. Ale jak má člověk obstát? No řekni. Jak má člověk obstát?
Tenhle? Nebo tenhle? Ne, přece jenom tenhle, toho si vezmu. Slečna Voráčková tu dnes nebude? Ne. Byla prý přítelkyně toho mládence, víte, toho Miloše Houry. To nevím. Ne? Já myslel, že vám ji dohodil. Je to spolužačka mého syna. Aha. A jak vy jste ho znala? Byl to Otův kamarád. Váš syn mi ale říkal, že nějak zvlášť důvěrní přátelé nebyli. Nebyli? Nevím. Tak asi ne, když vám to můj syn tak řekl. 196 korun. Prosím? 196 korun. Promiňte. Já tě prostě nechápu, mami. Vždycky jsem doma měla nějaký zvíře. Vždycky jsi měla psa. No tak teď mám Andulku, no a co? Je to v kleci. To jsi mi neřekl, že jsi Alenu přebral Milošovi. Rozešli se nejmíň před rokem. To je jedno, stejně už ji v krámě nechci. Ale proč? Tuhle si chválila, jak je šikovná a fajn, tak... To je možný. Přesto už ji nechci. Víš co, maminko? Tak to si s ní vyřiď sama. A nebo ne. Jestli chceš, tak já jí to nějak vysvětlím. Prosím, pánové, pojďte dál. Já jsem tu doma, prosím. Prosím. Dáte si kávu? Nebo čaj? Ne, děkujeme. A nebo trochu bílého? Ne, opravdu děkujeme, pane Schuberte, jsme tu jen na chvilku. Tak prosím, posaďte se. Vy máte auto, že? VAZ 2105, státní poznávací značka AEH 7991, červené barvy, víte? Přesně za to je má moje žena a můj syn. Já jsem špatný řidič, pánové. Ano. Máme takovou prosbu. Prosím. Půjď na to auto na půl dne. Řekněme, že chceme vyloučit jednu domněnku. Jakou domněnku? To je těžké, pánové. Žena každou chvíli ten vůz potřebuje. Já ani nevím, kdo ho teď zrovna má. Stojí venku před domem, viděli jsme ho tam. Pane Schuberte, my už máme na celou tu věc povolení od prokurátora. Osvědčení o technickém průkazu nepotřebujeme, stačí, když nám dáte klíčky od vozu. To musím. Přečtěte si to. Kolega tu bude každou chvíli. Poslyšte, pane Schuberte, znáte Kopečného? Ne, kdo to má být? Jeden z kořápkář, on si vás pamatuje. Prý jste ho obehráli v metru u Anděla asi o 6 000. S panem Hovrou. Tak proto jsem tady, jo? Ne. Proto ne. Dobrý den. S vámi je ta potíž, že jste takový nezdílný. Proč jste mi neřekl o tarvačce tam na Žižkově? Já jsem tam nebyl. Ne. Ale věděl jste o tom, když jsem se vás ptal. Ten hospodský vás tam zval všechny 3, i s panem kuchařem. Ale vůbec ne. Zval nás to pondělí, jak Miloš do kufru nepřišel a to jsem vám řekl. Vy jste taky něco dělal pro pana kuchaře, že? To je takový zvláštní člověk, ne? Pomáhali jsme mu v posilovně. To je všechno. Ale posledně jste mi říkal, že nevíte, komu ta posilovna patří.
Pan kuchař ji vede, ale jestli mu patří, to nevím. Houra s ním spolupracoval? Ano. Měl jsem všelijaké obchody, víte? Vy taky? Ne, já ne. Totiž jednou jsem mu jel do Norimberka pro hračky, ale to je všechno. S panem Hourou? Ne sám. Takže místo pana Houry. Ano, myslím, že ano. Pane Schuberte, ten den, co se Houra popral v té hospodě, toho 15. Vy jste jezdil po Křivoklátských lesích vaším autem. Po Křivoklátských lesích? No, to je nesmysl, ne? Ano, jen si vzpomeňte. Málem jste tam přijel cyklistu. Zastavil jste a vynadal jste mu. Jo, ano, to jo. Ale já jsem o něj ani nezavadil. Ne, ale to máte takové lidi. Víte, je to zloděj. Vykrádá chaty, kiosky. Většinou bere jenom chlast. Prý spíš pro osobní potřebu. Taková místní figurka. A teď ho zase sebrali. A on, aby si polepšil, tak nám dal to číslo vašeho auta. To si zapamatoval. Nerozumím. Můžete mě říct, kam jste to jel? Jistě. Domů. Byl jsem tam za jednou známou v Bratronicích, je to takhle vesnička kousek od Berouna. Má tam tetu. Ale to snad ještě nejsou Křivoklátské lesy, ne? Ale je to hezký kus cesty na večerní návštěvu, nemyslíte? Vezl jsem mi do Prahy, měla těžké kufry. Jak se jmenuje ta vaše známá? Alena Voráčková. Ta od vaší maminky z obchodu? Ona také chodívala s panem Hourou, vidíte? Prosím vás, o co tu jde? Vašeho kamaráda zastřelili v jednom parku na Žižkově. Nedaleko od té hospody, co se popral. V trávě tam po něm zůstala taková ta štička, jaká se nosí na pásku. A v ní klíče legitimace. Poctivý nálezce mu ji poslal poštou na kolej. A představte si, když jsme tam přišli, tak jsme v trávě našli nábojnici od té kulky, co Houru zabila. Po celém týdnu. Věřil byste tomu? Máte rád náhody? Zrovna kousek odtamtud, co vás náhodou uviděl ten cyklista, potom našli Hourovu mrtvolu. Tak asi 2-3 kilometry. Ale to ne! Nedokonalé odstraněné krevní skvrny, vlákna kovralového vyložení, pravděpodobně shodná z vlákny na oděvu mrtvého MH. To je předběžná znalecká expertíza o kufru vašeho auta. Až bude hotová laboratorní zkouška, budeme znát krevní skupinu a všechno ostatní. Nechcete se přiznat, pane Schuberte? Podle zákona to sice žádná polehčující okolnost není, ale v praxi to soud vždycky ocení. Tohle to nemyslíte vážně, doufám. To nemyslíte vážně? Příkaz k vazbě už je na cestě. Studujete práva, tak vám snad nemusím nic vysvětlovat. Předběžně vás zadržuju. Ale proč bych ho zabíjel? No a ten cyklista? Vždyť já jsem zastavil a nadával jsem mu. Co pak bych to udělal, kdybych vezl v kufru mrtvalu? No to bych musel být idiot. Tohle všechno byste nám mohl právě vysvětlit. Ne, tak to bych teda vám nemohl vysvětlit. Proto... To není možný. To není možný. Já si myslím, že byste si to měli ještě rozmyslet. A potom zavolejte stráž. Oni vás sem zase přivedou. Prosím vás. Mohl bych zavolat domů? Že nepřijdu, že jsem zadržený. Nebo zavoláte vy? Víte, maminka by mohla mít starost. Ona... Dobře víš, že ho denně potřebuju. Co ty máš komu co půjčovat moje auto? Jestli s ním Ota něco proved, tak teď ho mají se vším všude. Prohlídnou všechny širámy, vezmou vzorky laku. Měli povolení od prokurátora. Oni se mě nemuseli vůbec na nic ptát. Ale ptali se! Byli slušní. Ježiškrys. Seberou ti syna, ty jsi spokojený, protože byli slušní.
Otevřeš ty někdy konečně oči, ty posero. Lidi kradou, podváděj, vražděj se. Lidi jsou sebranka. Všichni ne, Mařenko. Všichni nejsou sebranka. Uvařil jsi jim kafe? Cože? Já se tě ptám, jestli s těm fízlům uvařil kafe. Nebo si dali víno? No něco si přece nabídne. Aby viděli, že jsou ve slušné domácnosti. Že mají co dělat se slušným člověkem, co nemá a nikdy nebude mít s ničím špatným nic společného. Co na žádnou špatnost ani nevěří. Jenom aby se pro Krista Pána nemusel do ničeho zamíchat. Ano. Cože? Ano. Nabídl jsem jim kafe, čaj i víno, ale oni nic nechtěli. Ježiši Kriste. Já ti něco povím. Podívej se někdy sama na sebe. Zabijou ti psa a ty jim ještě zaplatíš. Na všechno stačíš sama, nikoho nepotřebuješ, ale vezmeš si prodavačku. Umřela by si strachy, kdybys měla na někoho namířit. Ale koupíš si revolver. Jedna pitomost za druhou. Keci! Proboha, kdy už budeš zase normální? Normální ženská? Promiň. O otíka se neboj. Oni ho pustí. Vidíš. To je nějaký omyl. Nějaký nedorozumění. Nemohu pro vás nic udělat, paní Šubertová. Je mi líto. Posaďte se. Váš syn je ve vazbě. Pustit ho v tuhle chvíli rozhodně nemůžeme. A moje auto? Až budou v laboratoři hotoví se všemi vzorky, tak vám je vrátíme. Ota tím autem někoho přejel? Ne. Aha. Oni jsou takový, že jim všechno fuk. Někdo se přece musí starat, ne? Vydírali mě. Zabili mi pejska. A těch starostí s obchodem, abych se udržela. Teď je všude takovej loupeží a všeho. A on běžel přímo proti mně a tak strašně dejchal. Ota za nic nemůže, to jsem byla já. Já jsem ho zastřelila. Ale byl to on, já jsem nechtěla, já se strašně bála. Kde jste ho zastřelila? Na Žižkaberku v parku. Ale já mám tu zbraň. Zdržela jsem se v krámě.
Tam tudy to mám nejblíž. A do toho lesa ho pak odvezl váš syn? Ne, já. Proč? No, byl mrtvý, stejně už mu se nedalo pomoct. Já jsem přece nemohla. Muž mě potřebuje a syn a teď mám ten krám. Kdo pak by mě uvěřil, že jsem to udělala ze strachu. Ale já jsem vážně nechtěla, teď to byl Otíkův kamarád. To bylo strašný, když jsem ho poznal. Tak jsem utíkala domů, vzala jsem auto a chtěla jsem ho zahrabat. Ne, nemohla jsem. Nějak mi to přišlo jako zároveň. Tak jsem ho tam uložila takhle, jak se to dělá. Kde? V lese za Něžborem na takový mytině. A proč zrovna tam? Já nevím, my jsme tam kdysi jezdili na houby. Když teď zavolám kolegu a písařku, nadiktujete nám to do protokolu? A to mě zavřete teď hned.